Nevadí. No, na Peru až bude, ty vole, ten... Tak jo, kapitáne, můžeš. Jo, seš mě. Počkej, počkej, já loaduju. Aha. Hele, relognul jsem se, relognul, normálně Alt F4 a relognul jsem se v Hammeru. Hej, hezky. Dobrý. Někdo tady není? Takže kdo byl v Hammeru, tak Alt F4 a zkuste se žijnout znova, vole. Já jsem sám nakonec objevil, ale bohužel jsem tam umřel, viď. Aha. Nevím proč. Já jsem zabagovaný postel, já jsem to Alt F4. Já pořád loaduju. Ty vole. Já jsem se lognul dvakrát, vole, mezi tím. Gratuluj. Ještě 8 dní, hej, ještě 8 dní. Na co 8 dní? A podle mě oni jsou na Everusu všichni. Komp? Tvojí komp, 8 dní? Kapitán, vole, bude už... Ano, ano. Funkční, vole, konečně. Já furt radši jsem nebudu, jo. Ještě se bojím toho internetu, co tu mám, no. A máš nový počítač, jo, nebo co? Ale... No, jo, jako objednaný mám, no. Pustě, dobrý. Mhm. Jsem v menu, takže skáču, jo? Skáky. Já loaduju po F4, jo? Mhm. A joinuju party teda, jo? Já teda furt čekám na místě s tím hemrem. Je tady 25 lidí furt jenom. Tak řekni, až budeš ve hře. Loaduju. Já jenom loaduju furt. Jsem v Hammerheadu, super. No. A mě to nedalo relog. Mě taky ne, no. Ne relog, normálně skočíte na toho, na Nirvana. Hej, počkej, teď se najednou zčernal... Hammerhead? Já nic nevidím. Zmizel, jakoby vidím Srního. Vidím Sláda. Jakoby, hej, už zase, teď tam probliknu, cože? To načítá všechno, to všechno načítá. To je tím sluncem, vole. Já hlásím, že jsem na lodi, hlasím. Hezky, jdu za tebou. Super. Tak jo. Máte mi party? Jste všichni v Hemru? Ještě Harry, partu, dejte mu. Počkej na srndu. Probudil jsem se mezi hlasem. Já jsem jí dával Harry muž. Kapitáne, kde seš? Mě nic nepřišlo. Hele, my jsme 12 milionů od tebe, bohužel, no. Byli jsme v North High Zone ještě, víš? A to jak si v North High Zone, tak je to hodně ke slunku prostě většinou. Tak to Noxem za váma nedoletí. Jsem na 890C. Ne, musí Nirvan dát partu, Nirvan. Výborně. Já jsem teraz na Grimexe a prvýkrát v životě vidím člověka ležet v posteli. NPCčko. Normálně se prevaloval. Aha. Tam na chodbě. No ale já jsem na Grime, tak to je jedno. Co to tam rušil? A my jsme u slunka, my tě můžeme nabrat, jestli chceš. A u slunka, no. Sranda je 19 milionů. Je tady teplo, jak ty. Je. Já mě vůbec naraběhli. Ale tak mám někam letět z toho Everusu? Ne, my tě tam naberem. Vemru, jste všichni v Vemru? Ne. Tady je 890 vedle nás. To jsme my. Jsme my. Se logle vedle nás, že jo. To je bavé, na to stačíte, jo? Se pod náma. Pod náma jste, jo? Jo. Když teď nehybej se čmo. Hej, tady se objevila další loď. Vole, flimbu nevidím, sakra. Jsou u sebe. Aha. Já vás hodně nevidím. Jo, tady, už vás vidím. Prvé se vedu, ano. Ale mě nefungujou motory, ale... My tu jsme u vás všichni, tak to je dobré, jak vole, to je masakr. Dobrý, tak už. To je hustý, jo. Tak počkej, to já se vedle vás tak nějak poslal. Tak ty vole. I když je to chyba, ale je to docela hustý. Hele, a my se přesouváme někam, nebo... Na Everus, pro mě. Ne, jako myslím Hammerhead a 890, nebo všechno Hammerhead. Sadil bych Hammera. Hammerhead ať je obsazený plně a já budu takový, jenom taková podpora, jo. Aha. To nebaví to střílení prostě. Tak mám se přesunout na... do Hammeru, jo? No. Já za vám přijdem. Dobře. Já vám tam zaparkuju vedle... Jděte do Karaka. Jděte do Karaka. To je robot, ne? Jo, díky. Ne,
Najviac, najviac... To je ty vole. Najviac friendly korporácia. Jdete do Karaka, povoda. Pravá přední, jo? Jsem. Kudy mám vylíst? Kapitáne, zleva, zprava? Naše leva. Jo, dobře, u nás leva. A ještě furt se hýbu, jo? Tak ještě furt nevím. Jo, pohodě. Já se jenom otevřu dveře. No, chutě zase se pálit, ty vole, když tu Vandu vidím, ty vole. Rovnou, hned po nich, ty vole. Já začal zkouvat, jako mám přiletím v retaliátorovi, no. A to jim. Asi může. Asi jo, tak bych to tak viděl. Oni nebudou mít, oni nezautočí. Na nič nečakať. Ja za vami priletím v retaliátorovi. Ale víte co, teď za to bude moc troflik. Protože streamuje. Azven. Takže tu dáš, takže to uhodíš na mě. Mati, otevírám br... Jo, dík. Berem rataliatora. Ratatutli. No tak Alex teda nepůjde do Hemra. No však, keď přijem za vami, tak půjde. Jo, dobrý. Jak se tady to otevírá? No ale můžem si pustit. Jo, už. Můžem si vystřelit torpedku. No, uložte se všichni pěkně na tom Hem, na tom Karaku. A že byste někdo zavřeli ty dveře, když jste vylezli? Herečky. Já jsem nezavřel. Sorry. Ty, od čeho máš close exterior? Ty vole, tomu tam učitej ty lidi to. Nemáš to namedovaný. Tam topí ty vole. Byť to má na tom, na palubovce tlačí. No ale už musím dovnitř. F4. Co F4? Ale, no přepnout se dovnitř, ne? Sorry. Máš to zavřít, víš co. Já myslím, že plezeš taky. Jo, vyhovorky. Kurva, teď jsem to vypl všechno. Je. Tak, switch mode, increase sensitivity, Pavron je tady. OK. Co tady máme? Co? A Flimpak se už vidím, hezký. 12 849 000. Je tam kousek... Harry je u něj! Hele, jak ty štíty fungují na tý 890? Já to koukám, to je paráda, to je... Když to... Harry je u něj? Jo, Harry je u něj. Uflím pak se. Aha, já ho vidím 12 milionů. Nechte mi to aspoň naběhnout, ty štíty, ty vole. Myslím na Discordu. Mám 20% štítu, vyblázní. Ne, myslím u toho, uflím pak se, jakoby 12 milionů. Nebo... Už můžete. Ale tak já na 10 minut ještě zmizím, jo? Brvo. Akorát nechápu, mám úplně červenou lodě. Posílali jste mi party? Jo. Posílali, podívej se přes F1 na to, jestli tam je... Vůbec právě mi nic nepřišlo. Zajímavé. Posílám ještě jednou. A... Self-status? Já už tam jsem. Už. Hele Harry, ty jsi kde teda? Harry. V baráku. Kouknu. Protože já u tebe vidím... Flimbu? Jsi někde kousek u Flimby? Asi na orbitální stanici u Hurstnu. Jo, tak je tam poblíž u tebe Flimbach zprávě, víš? Tak když tak, kdyby se to neměl co dělat, tak ho můžeš klidně odkrát. No, můžeš ho tam trápit.
Ty vole. Kolik to má vlastně nábojů? Jak přepustu z vás, aby mi to nezaměřilo to... Aby mi to nezaměřilo... Na kom vidí, že je, nebo proč to tak? Kam, kolik to má nábojů, abyste nezjistili prostřed bitvy, že mám dožby náboje? Jsou lasery. Jsou lasery. Lasery? Mhm. Jo. No, já to takhle nechutnám. Co kapitáne, dělá to něco vůbec? Kapitáne, dělá to něco. No ale než a ta loď už je úplně červená. Je. Aha. Tak to musí říct. Už ne, to tak já zkouším, kolik to prostě dá, no. Tak víš co, jako štíty mám furt 100%, ale... Aha. Ale já právě nevím, jestli ta loď byla červená už než jsem přiletěl, anebo... Čau, čau. Ale, právě ale vůbec čekáme, čekáme, právě za náma. Takže klidně střílejte, ať vím, víš co. Jestli chcete vědět, co budou dělat, tak teď poletí na Babiš. Nebo respektive na tu základnu nad Babiš, tam si koupí obleky a poletí na Microtech. Tam něco, dělat nějaký videa nebo něco. Je to výsledný? Na Twitchi. Na Roflexi. No. Informátor. Jo, srdní se infiltroval. Ne, tak jako to je... Já vím, on to, no, proflik to. Takže pojedeme, poletíme na Microtech, teda jo. Asi. No, jestli ho chcete hantit, tak poletí tam. Tak určitě. Tak určitě. Podle mě, oni sami hantit nebudou, jo. Někdo udělat. Kurva, tady lidí, ty vole. Tak co, kapitáne? A co se teda bere, Hammer? Už máme. Ty vole, tady jsou nějaký trosky. Vy jste odletěli tady z toho Everusu někam pryč. S tím Hammerem. Ty krávo, ty. My jsme uprostřed slunce, že jo, asi pořád. Jo, vy jste pořád uprostřed toho slunce. Aha, jo, jo. Morgan nikam odkočil si. Potom na vodu, co je, když máme to je. Když budeme hrát takto spolu viacerý, tak si můžeme už vyskúšať aj, můžeme si vyskúšať kľudne aj lídrovské pozície, že budú kecať dvaja a ostatní budú počúvať, vieš, a držia radiový kľud, alebo tak, aby sme sa neprekecavali jeden cez druhého. Tak, Alexi, jak se domluví ten velitel s těma podřízenýma, když to takhle nemeš? Nijak, zase budu kecat, viď? A hoďte mi partu. Jo. Nie, však ty keci ono, on keď je v turete, tak on ti nemusí nič hovoriť. Jsi u nás na serveru? Rudis? Ne, tak já se potřebuji vám připojit, ne? Bo... Když jsi v menu, tak to je ono. No, já se beru. Jo, dobrý. Dobrý. Dík. A teď jenom, aby jí bych tam dostal, tyhle. Když to je problém. No, taky mi to chvilku trvalo. Ty kráso, na první dobrou. Dobrý. Dobrý. Jdeme na to. Koukali ještě ze Johna Wicka, trojku, co se spozdil. Jednička, dvojka se mi líbila víc. Hej, mě se líbí všechny tři. Jo, jako jsou v pohodě, ale je. Ta trojka si myslím, že už je taková hodně přehnaná. Je, ale je to nářez, tyjo, je to nářez. je to prostě, no. Je jako, nechtěl bych být v jeho kůži. Chápiš, tomu Keanu Reevesu je 57 let, nebo kolik. Ty vole, to je. A hlavně si to všechno hraje sám, že? No. A kapitán zmizel. A to bylo co? To je pravda. Ten hajzel. A letíte pro mě nebo jak? Ne, stojíme tady furt. Jo, no, dobrý, no. Já jdu, ty okoješ, jak ta 890 je tak z tři čtvrtě úplně červená. Ale nevím, jestli to je jakože zničené, anebo jestli to je...
Takže já to jdu teďka čeknu na Houston a schválně se jdu podívat, kolik to bude stát opravit. No je to zajímá jenom, tak to musíte... Já tě naberu po cestě. Jo? U nás ne. Tak já jsem na Everusu. No. Tak já ještě na letím. U Houstonu právě. Já jsem si nalogoval na Safari, jak jsem spal. Tak to jo. To je ten pohled zvenku nějaký divnej. Na tom Noxovi. To není, že bych to, on se na moje přede mnou točí. Ne, že mi zase sklo ušpiní, že? No ne, ten Nox je, se, jako když ho na ně koukám zezadu, tak se hejbe různě, ale obraz se nehne. Takže já letím, udělám jako takovou vývrtku a on přede mnou se točí, ale ne, točí se obraz. Mm-hmm. To vidím poprvý. To, no. Jo, a víš co, a dělá a to i na Dragonflyovi, nevím proč. Dragonfly má také, ano. Takže to dělají tyhle ty nesmysly malý. Mm-hmm. Dobrý. Tak to... Hele, kam mám přiletět? Ke slunku. Kde seš? No, u slunka nalogovaný. U slunka, no, tak tam kde jsou všichni teďka. My jsme teď zrovna vyletěli ven. Ze slunka pryč. Dobíjeli baterky, víš? A jo. Takhle, solárko. Jo, vytáhli to a dobíjeli. Nachytali nějaký ten bronz. na vratech od hangáru. Všechno OK. Si pek, ty vole, jak sušenky. Zvájuji se na sušenku všich, ty vole, já jdu. Já tady mám luxusní sýr a právě se asi pro něj jdu. Musím dát pivo a sýr. A pivo, to je taky takže dobrý. Afka. Jsem asi zahulím, roč. Pivo a sušenku. Ty rozumí. Takže letím na Houston, jo? Mhm. Dobrá. Já mám Hurster zamknutý, nemůže tam skočit. V cestě mi stojí Hurel jedna. Kde mám teda přiletět? Najlepšie. Kluci s Czech Raiders berou Hammerheady. Ne, oni o tom mluvili, ale oni to nebudou dělat, ne? To jedno, nech zaberu. A jestli Hammerheadma chtějí natáčet video, nějaký promo na tu jejich organizaci, a to se snad domluvali až na příští týden, ne? Počkej, ne, říkáš... Závody. Sorry, říkáš... Ne, závody a promo video, teď to říkali teď. Já nevím, ale oni furt neví, si myslím sami, co budou dělat. A kde jste k toho, kam mám doletět? Protože teď podle mě doletěli zpátky k tomuhletomu Everusu. Teraz u Houstonu na Everusu, no u Everusu. Jo, jsou na Everusu, u Houstonu. Víš, Alexi, ty tam asi nemůžeš, že jo, na Everus. Já jsem dole, prostě při planetě. A já jsem skočil na Houstonu, jedna, protože Everus měl zakrytý. Nebo ten, Houston. A co šel ten Morgan dělat, nebo co?
Ach jo, ty vole, jsem tu. Jo, čus, Morgan. Čau, čau. Co to se děje? Jak se děje? Kde se děje? Kde jsou? Kde jsou na Eversu a... Já mám puštěný ten stream. No, profilika. Já se snažím skočit k Hrstonu, ale měl jsem v cestě teda z toho L1 od svého slunce. Ale čekám, až tam budu moc zaměřit. Čekám, kdy se nás zase všimnou, ale... Jo, jo, jo. A možná ty Hammerhead dělají, dělají dneska, no. Protože teď jim to došlo, že ten event bude končit, vole. A já koukám, jak se Roflík rozjel, ty vole, to tam začíná všechno řídit, vole. Jo, jo. Jo, mám ho zaměřenýho. Co v karaku. Hlavně nenapal, ty vole, do nějakého steroidu, Nirváne. Jo, jo, jo. Letíme nějak rychle? Letíme skoro naplno. Dobre, já jsem v base. Někdo má za steroidu, co mě neviděl nikdo. Lol. Jak to, že si base, cože? Přišel, přiletělo torpédo, víš co? Může být, ale ani jsem vůbec netušil, kde je nepriateľ a za ďalšie všade na radare jsem viděl každého z vás, víš, jeden byl tam, jeden tam, jeden tam, čiže má to... Posluchy, Alexi, ale ty si přece dneska dělal ty, ten kryptoký, ne, jsi řešil? Když bys si neměl být krajem tak, ne? Je. Yeah. Nebo co jsi dělal? Kamže letíme? Na Everus. OK. Jo, to nebyl Everus. Jo, to, ne, bylo... to, jo, to byla ale jednička, koukám. Já jsem ho měl. Já jsem si říkal, že kde je Hurston, ty vole. Překážela ti v cestě, že jo? Mhm. Jo, taky jej. Jsi vině. Budu startovat někam. Krytě nějakou, nehybej se. Na Microtech, na Microtech. Mám jo, to tak na Microtech. Zastav, zastav to, jo, teď už to nezastaví. Ne, už pozdě. Rovnou Microtech. Mhm. Ty vole, to má dobrý kvantum. Tak jsem tu. Ale vem to s kolem jedničky. Já jsem se zobudil, nie v base, ale naspäť na Grimexe? No, tak nejsi v base, tak pohoda. Nejsem v base, ale proč jsem tu? No, mám základu a nežíš. Flambax je 2000 km. Určitě. Tressler, jo. Určitě někoho podplácíš, viď, Alexi? Tak bere moja Hemra, aby ma nikdy nesepalil. Aspoň pokud se kovan dostanem. Jestli s OM jedničky, tak to musím ještě někam odskočit pak na OM jedničku ještě, protože já jim mám zakrytu. Zkuste, počkej, Michael, vydraž, tak. Vydraž. Nakvantuj Microtech, připrav. Mhm. Hele, letíte tam s tím Hammerheadem na ten... No jasný. Na Tressler. Takže nemusím na Everus Harbor, už se vracet. Ne, ne, ne. Já tady čekám furt, ty kráva. Vem ty krytera. Já už něco beru. Hele, já se s vámi spojím na tom, u toho Microtechu, jo? Počkej, pšt. Microtech. Jo, jdou tam. Tak. Jdou na Tressler. Jsou 2000 km od nás. Startujou za 3, 2, 1, takže už budou v kvantumu. Aby se z toho rofliku neposral, vole. A vypadá furt jako normální kluk, ty vole. Já ho nikdy neměl rád, vole. Normálně, rychleji mluvil, než přemýšlel. Asi tak. Počkej. To neudělaj. Řekni to. 5. A jsou v karaku všichni. Josky. No to u tebe taky.
Jsem v Quantumu na Microtech. Ticho, ticho, co? Když tě nějak uletím, ale ty vole, nemohl jsem se tady dostat na Everus. A furt mám obstrakted, nevím proč. No a mě to taky vždycky takhle tady kolem, teda kolem tady hrůznu mi to vždycky jako sere. Ale já to zkusím, že bych doletěl za tebou. Ty pičo, já jsem tak rád, že tam je. Úplně červený, hej. Tak to oprav. No, to já musím jít dále dolů, hej, nahoře. Ale za předpokladu jenom, že tam je Flimba, jo? Jestli tam nebude Flimba, tak na to seru, vole. Stačí ho skenovat, chci karak. Mhm. Ty krávo, to je rychlý ten Starfarer. Ty vole. Starfarer. No, jak já jsem se s ním nalokoval, víš? Gemini? Gemini má Pontesi v základě. Však já jsem na ty nejlepší militárky. Hele, Flimba nás dohání. Už nás předběhli. Jsou před náma. Jo, oni jsou v kareku. Aha, takže mají S2, dobrý, no. Karak má vlastní kvantum. Čtyřkový. S2? Jo. No, no, mají asi S2, protože teď nás předběhli. No, v základě má... On nemá S2, Karak. Má v základě, má Agni. Agni, má v základě. Agni, jo, Agni, trojka Agni. Vlastně, blbnu, teď... Já jsem si to, sorry, já jsem ale si to spocil. Ale on má koupený, ne? Protože je docela rychle, nebo máme pomalejší. Ty tam nemáš, no, jako kvantum koupený? Nemám, ale koupený. Já mám S2. Že mě přibývají kilometry. Jdeš na zpátku? Mě se jakoby zvětšuje zást a přitom jako, no, nevím. Kaňš tak měl pravdu, ty vole. Letí na dobrý matrožněr, vy dobrý. Ty vole. Pošli mi to, pošli mi to, hej. Teď jsi to tam ubalil, ty vole. 100 milionech kilometrů to, a přibývá to už 103, ty jo. Teď puf, umaro, ty vole, jste vynoří, vole. Nebo 100 tisíc. Ale přitom, no... Neřeš. No. Letíme. Počkej, vydrž nervy, vydrž. No, srdí už tam je, koukám. Srdí už tam je, rutis už je skoro taky. Budou na mikrotechnikám něco natáčet na planetu. No, takhle hlavně všichni chcou jet na Tressler, protože si tam budou kupovat ty obleky, jo, ty co nemají. Přesně. Že budeme ve vzdálenosti nějaký. Hele, borci, já bych potřeboval, počkej. Infiltrát domluvá, že chcou být v Arizoně. Jo. Potřeboval bych, Morgi, to dokování Starfareru je strašně na dlouho. Vzal byste mě v tom, ve Spaceu? Jo. Krytě, jako už jsem nad Lorvillem. Borní. To asi jsou natáče, promo video, ne? už to řešej. Hele, už mluví o nás. Aby vás nesepalili. Už to zjistilo, že jsou na tom. Jo. Srdně lidím k tobě. Ty vole, jste tady všichni dostali, hej. Ty vole, abys neudělali, nepřepojili se. Asi půjdou i nám, no. Nefunkční Morganův účet. A už to vypnul, ty vole, knecht. Nevadí, my vidíme Flimbaše. Jsi invisible na Twitchi, jo? Jo. To je... Co vypol Twitch? Kapitán, letím tě naproti. Tak já je vidím kilometrově, vidíme je kilometrově, ne? Toho Flimbaxe a... On vidí, že na něj koukám na Twitchi, i když jsem offline. Jak to? Jak to? Já taky jsem offline a vidí to. On to vidí, že jo? Tak se přihlaš pod jiný účet, nebo přihlaš se anonymně.
Musel by si se přihlásit pod jiným účtem, protože tam vidí uživatele. Tak počkej, já vůbec nemám Twitch, tak já můžu anonymně. No, ty to chci říct právě. Mrkněte na to anonymně. Nepřihlášeně. A je to. Já mám chuť jim napsat do chatu jako úsměv. On to neřeší vůbec, Roflí. Teď ho má Roflík furt zaplý. To má zaplý. On to vrátil ale zpátky a neřeší. Ten to má piči, protože on je rád, že se na něj dívá Groldir teď. Vole. Měl byste tam za ním prosím vás, jak tam je Roflík normálně? Roflík TV. Roflík TV. Twitch TV, lomítko Roflík TV. Já už ho mám, že mám. No, v chatu se tu někdo ptá, jestli někdo nemá náhodou navíc 500 tisíc půjčit. Mám? Jo. Mám, ale nedám. Taky zabiják úplně. Jo, ale zase tam nic nedáš. Ale on to zkouší jako když bylo toto, ne? Ten, no, tam jsme se zeptali a přišlo ti 10 milionů. Rudy jsi na srzikundu viděl, jestli. No počkej, ale teď najednou budou vědět, vole, jestli čtou ten chat, vole, že to je Rudis, no. Hele, já bych tady to mohl, já bych tady ho Twitch mohl streamovat. Jak chcete? Jo, to by si mohl, tak já se odpojím. Já už jsem tam jako anonym, no. Já už jsem se odpojil. A já můžu streamovat jejich Twitch, jo? Jo. No, tak jo. Seš na Everusu? Promiň, na... Kluci, napadla mě taková pitominka, když budu dělat svůjní foto. Jestli se ptáš mě, tak jo, tak se. No. A jsi v lodi nebo uvnitř? Ne, už jsem uvnitř. Jo. V Kastabě se dá koupit, co si co připomíná uniformu, jmenuje se to, já se na to podívám. To je tady toto. Ale oni stejně budou v levnou Firezóně, vole, si myslím. A je to jaketa a je to od Adiva. To ještě neznamená, že jim... Vězdičku jste si měli Adivo Green. Já jsou s vězdičkou. Co mám, tak bych měl Adivu. Já asi nemám tu Adivu, kterou bych potřeboval. Kdybych musel se podívat na takovou Adivu jako Black Orange a pak Dark Red by si vzal Plimbucks. To kalhoty nějaký hezký, no, prostě. Já se... To... On tam asi nebude TS2. No, proto jsem to je. Kým si letěl? Jo, tak nemám rád. Harbingerem. On fakt má to nejrychlejší kvantum, ale... Jedině, če na tom jako dobré, v útovkách je ten... ta papula. Nič viac. To se nešlo jako do shotu. Tak se vám předvedu v uniformě protektora. Ty svině mi zavřel, tyhle. Jestli někdo chce vidět. Co? Vím, pak se na ně může akorát tak podívat. Ty jsi na Clasheru? Ne. Jsem v Lorville. Prý na můstek. Jo, pokouším se dostat do Lorville. Prý na můstek. Bukli slušně. Tak jenom musím slít dolů nějak. Myslím si, že tam 90 kam přiletí, ale víme, jak tohle rychlosti a zaparkuje na poprvé. Dobrý. Tady nemusíš, už jsem tady. Tady je kres. Tady je... Flimbox je na vrchním můstku. Kapitáne, já přistanu normálně na Lorville. A já padám, kurva. Ještě mrtka jedna. Andrew, jak tady stojí, vole. A ty vole, to... Dobrý, ty pičo. Mě skoro ta pouza, ty vole, jako rýlí. Jakože... Prknou, úplně prknou. No, to jo.
vyšporovanej. Na záchod. Jako ty tu jde fakt poznat, ty hoko tam máte. Ty vole, to je moc. Co říkáš, Nirván? Že jdu na záchod, tak... Já vám myslím, že oranžovu. Tak se ani milím. Jo, tak já to klidně můžu vzít. Dark orange, akorát za kurva. No, já jsem tím oranžovou. Hop, pardon, dovolíte, dovolíte. Tak. Doskočíme. Jo, my taky. No, tak tam musíte být vedle sebe někde. Jsme skákali vody naď. No, ale ono je to jedno, protože Ruflík by to nepoznal stejně. Ty vole, oprava 17250. Ale OM1, letěj, OM1. Hydrogen a kvantum 40 000. Ale já mám vyžakovače, sedatko a... Tak to budu doplňovat, ty vole, větší. Na OM1 letěj. Víš, jako postojáka se ani koko nevíhá. Na trosár, no, on to chce přes OM1. Jo, jo. Posledňáčky to je lepší. Kvantu, nebo spůluju tam teda taky. A to už nemá čo povedat. Staré, vy? A na té OM1 teoreticky byste ho stihli. Jo, jo, ještě nevykvantoval. Ještě nevykvantoval, ano. Teď nastavuje, kouká na mapu. Kvantuju tam. Takže pojďme teda na ten Microtech. Já mikrotech. Ty vole, oni už mě doplnili a jo. Jsme na ovej díle. Petrasar, ne? Kapitáne, nevíš, kde jsi, viď? Prosím? Nevíš, kde jsi, na jakým tom? To bude jednička, nebo... Asi jednička, myslím, že to je. Hangar 1. Já to zkusím. Mně to ukázalo, že... Pojď tako, Revy. Auto French. To mi nevy vypočte nějaké OM-ko, ale budu na něj ubevit. Ne, on to neumí vůbec, on se snaží, ale stejně na tu M1 poletí, uvidíš. No, jasně, on to zkouší nikam jinam, ale on neblázen. On zkoušel na ten něj ubevit tam. Morgi, jaká tu ta je volna? Vrchní. Momentíček. Morgi, jo, letí tam, OM1. Jo, jo, letí. Dobrý, čekáme. Čekáme. Hele, už jsem zarekoval startar. Hele, už jsem to hele. Ta hra si ze mě robí. Dobrý den. No nejseš jediný. Tady to tam bude mít delay. To musí být. Dobrý. Dobrý kluk. Dobrý kluk. Už doskočili. Raz by bylo mať... Ne, kde jsou? Tady vpravo. Hoď. Hej. Hoprdele. Ale palte už. Jedem, jedem. Kde jsou? Já nevidím. Palím na to. Já nevidím. Jo, aha. Vím, že jsou to chlapci. Ty vole, tak se obrťte. Ale už mu to tam bliká, už mu to tam bliká, jo, jo, jo. Štíty. Pravý štíty už mu blikají. Se bude snažit kvantovat na... Rakety, jo. Už. Port Wrestler. Všechny, už, hele, už to. Už je, už mluvíte. Vydal jsem povolení k palbě. Prej, nestřílejte, nedal jsem povolení k palbě. Co dělá prdel, vole. A on mám od kvantuje asi. Jo, kvantuje. No, teď no. Máte někdo blučko alebo mantisku, zoberte to. Mám nešli... blučko, beru blučko, ano. Aby nešli preč. Ano. Aby nešli preč. Ano. Aha. Dobrý nápad. To jsou čuráci. Jsou trasery. Tak jo. Jo. Tím mi dostal. Nestřílejte, nedal jsem povolení k palbě. To je hovado. To je fakt blázen. Wow, ty sluchátka na hlavě mu tam přerostlo. On to myslí, vole, jaký kapo, ne? Vůbec neví, vole, vůbec neví, kam letí. Jsi tu kryterné, dobrý. Jo, jsem tady bomba. Počkej, on na Tressler, vole, já musel na babič. Port Tressler, Port Tressler. Tressler. No, on rychle musel někam nakvantovat, jak se střílili, takže no, tak se snaží rychle. Uvidíš, jak to rozflákal ten Tressler, jak se snaží rychle. On letí naplnej, vole. Já koukám, no. On letí, a ještě u toho kvantuje, vole, to je. Chci, vole, ale jak to rozflákal, vole. Oni se rozflákají sami, vole. Jo, ha. Hele. Mě to zaměřilo. Jak brzí, jak se snaží brzy proti, vole. Tak pojď, vole. Máme je? Předevčírem vlastně. To preletí až do No Fire Zony. Ale teď vám tu unikám. Jsi tu? Jsi vevnitř?
A už mi jede výtah, počkej. Ne, nechám, nemá palivo, teda palivo energit. Jo, energit. Sorry, co to děláš na té lavičce, ty vole? Cože? Co to děláš na té lavičce? No já jsem na ně čekal, víš, až přijdou sem dolů. Můžem, jo? Aby jde výtahem nahoru. Hele, já vystoupím, vyleď s tím, jo? Já už jsem nechal otevřít dveře, jo? Já musím odskočit. Jo, takhle, no, dobrý, jo. Jo, to zvládneš, to je v klidu. Jasně, jasně. Je to doplněné něco a něco není, takže v klidu. Jo. Ale podle mě ještě není toho farzo. Tak snad si to neopravoval zbytečně. Zatím není, no. Tak to já se napiju na to. Už je. Já už je v buffer zóně. To nevadí, já ramnu, vole. Můžu? Ne, nevadí. Ale musím přesně vědět, ne, kde spolu. Odskakuje. Můj target. Ne, oni vás teď zaměřili. Jo, jsme zaměřeni. Na něm bavič, jo? Jo, já ho vidím. Hele, hele, hele. Na síru, pokud on nasere. Nasrat. Necháme ho, prdíme na něj. Ne, to je nějaký. To je nikdo jiný, Jo, Idem. Mám. Kdo potřebuje si koupit teda ten skafandřík, tak si tam skočte. Nakletí nějaká skafandr, ano. Já ho mám. Proletí na ten Tressler, teď záleží, kdo ho bude kupovat. Nebo jsi říkal, že ho má. No, oni tam poletí na ten Tressler. Tak tam budou přestávat. Kde jsou, já je nevidím. Pořád jsou u stanice. To jsem. Jaj, ne. Počká, on teď kvantuje na to. Proč mi to dělá? Jsi tady už? Blbič? Tak jsem vyletěl jenom kousek. Ne. Je u stanice. Jo, už vidím. Vidím je. Zatím nic nedělá. Teď se snaží kvantovat na Babbage? New Babbage. Můžu ho ramnout, mám svolení. Jo, můžeš. Můžeš, jde do toho. Ale teď bude kvantovat. Plnou padou před. Pojď. Oni zjistili si náhodou, že jsem to střelal po nás. Počkej. Jste je rozsekali. Jo. Všechny na ránu! Počkej, teď chci slyšet její reakce. Ticho. Nikdo do nás narazil. Narazili do nás. Oni neví. Nech si honí svoje ego. Nech si honí svoje ego. Že by byli až tak blbí. Jo, to byli kluci na streamu. Mám nastoupím, počkej. Jo, to byli kluci. Hele, počkej. Vypnul stream. Vypnul stream. Jo, vypnul, no. Ne, počkej. To nevadí. On to vypnul úplně. Aha. Jo, vypnul to. Budeme svědky toho, že si to hodí, vole, chudák. Tak jo, no. Tak tohle už nemusím teda simulat. Já mám poškozený, máme poškozený akorát předek trochu, vole, červený. Ty vole, jak se rozprskli, vole. Ty vole, 870, vole, v nárazu. Pěkně, do boku, rozpinu. Natáčel to někdo? Já to dělám záznam, takže já to pak hodím. Zatím, já jsem to taky radši nechtěl streamovat. Krásný, ty vole. Hele, nic. Tohle mě ale udělalo dobře na čurák. Či na bubáka. Hoši, je volnej kokpit, ty vole. Sice se z něj trošku kouří, vole. Jak málo to tík ještě stíví. Krávo, jsem uspokojený, můžu zase týden pracovat, vole. Hele, jsou ještě furt na serveru? Asi jo, je tady i Shikami, 38 000. Shikami streamuje na Twitchi, ale ten podle mě sima není. Nebyl tam. Počkej, ale já ho vidím na serveru. Kdo dostal crime? Nikdo. Dobrý. A ještě bez crimeu. Víš, malem, proto to zaramování možná. No, jo, něco mě tam bliklo, no. Kud
ty jsou kde vypsaný? Nemám. Tak máme letět na ten? Na ten Microtech? Hele, je free kokpit, já, my máme totiž návštěvu, proto jsem byl pryč, víš. Aha. Takže já zůstanu tady. Ten si to teďko tím ramem udělal, vole, a teď už je na skálí a jdu na návštěvu. Ne, já přijdu, já jsem tady, vole. Ale já skáču teda na Microtech, jo, tak abych tam neskákal úplně pryč. Ale to vypadá, že se odpojili, ne? Ukáž. To rozpoznu. Flima tam říkal, jo, to je určitě, to je jasný, to byly kluci. Ne, vidíme tady. Jo, jsou tady. Je tady ten Kres, Flimba, Shikami je taky na serveru, takže tam. Elvis tam byl taky, vole, v té lodi. Jo. A to je jedno, Flimbax tam byl, to je nejdůležitější cíl, vole. Kdyby tam, já jsem to tomu říkal, že prostě půjdu po Flimbaxovi, já mi to jedno, ať si každý říká, co chce, ale prostě, když se naskytne příležitost, tak půjdu, vole. Proč ne, ví? Kordyš nás je tady jako. A oni teď budou vyhledávat bumtinky, no a zjistí, že tam je na Alexe, takže půjdu po Alexovi. To, no, Alexi bychom měli nabrat někam pod křídla. Alex mezi nás, pojď. Alex už letí. Anebo se ho vezmou a budou zkoušet spíš, aby nás měli dál. Možná, uvidíme. Já jsem Hemrovi. No tak to je úplně super, tak pojďme k Alexovi a rozstřílejme. Otevřete mi. Čo? Můžeš k nám, můžeš půjdem. Půjdem k Alexovi, on jak už vám přivítá. 5 kiláků má. Čo tam dole střílá? A půjdem k Alexovi. Alexi, kde seš? Alexi. Jo. No tak paráda, vole, jdem za tebou. Já jsem si cvičně vylez ten vejtah. Ale ten někdo střílí? No, nějak. Taký katles, NPCčko. Aha. Alexi, ty jsi tady u Arkor. U nás. Je u našeho Hemra. 5 kiláků jsem ho viděl naposledy. A vy jste u Krsta? Já Alexe vůbec nevidím. Taky nevidím Alexe. Tady je já prostě právě taky ne, já nevidím tady ani vás. Už jsem 600 metrů od vás. Eklips, pojď pryč. Jo, dobrý. Co jsi to se pálil? No, jsem sundal toho. Oho, tady v tom Razeru, jo, tady nikdo není. Tady je před náma, ale už k němu letím. Myslado... Já nemůžu ven, proč? Já tě nevidím, Myslado, kde seš? Z našeho Hemra... No jo, už jsem... Jo, on na něj svítí, dobrý. Hele, ještě já, už dopadám. No já taky ještě, ale... Já si vemu bountyku na Alexe, aspoň ho uvidím. Jo, Alexi jsem... Tebe, jo? Já ho nevidím. Jo, už jdu po mně NPCčka. To neřeš. Já ho nevidím. Kurve, co to je? No, Warden, ne? Ne, Katles. Tak. Katles a dole... Jsem se rozbil, vole. Jo, taky. Kdy nějakou to jsi vybral, bude spoluhrače, že? Hej, jak otevřím nějaký průchod, nebo jak jsem dostat? Vepředu. Ty u mě, jestli vidíš mě, tak ke mně. Kapitále. Co to spadlo? Něco tam bouchlo, oni nějaká loď. Raketa. Všetci pálí po mně. Katles, vole. Jo. To jsou já? Tak... Ty vole, já jsem tady přilepený do lodi. Fíli, ale opět lodí už tu je. Já mám taky fialový, modrý katles. Já jsem zase propadl, ty vole. No já propadávám ven fakt, z toho. Jo. A já nemůžu, já jsem tady u Hamra, ale nemůžu se hýbat. Hele, a proč nám to tady svítí všechno na červeně, kapitáme? No, bo to bylo rozbité a už to nejde to opravit. Ne, já propadávám Hamrem. Já taky, já jsem teďka propadl, jsem se 90. Já jsem propadl do toho, do restaurace, tak dobrý. Aspoň, že tak, ty vole. Počkej, do kterého teda Hamra mám vůbec? Tady jsou dva. Dobrý, no, teď ale... jsem spad na kraji a vypadá to... Jo, dobrý, jsem vevnitř. Alexovi. Já jsem propad, já jsem venku. Do které turety můžu? Do vrchní? To se sere tady ta hra, ty vole. Můžu do vrchní turety, Alexi? Pravá predna je jedno obsaděná. Asi tady sednu. Dobrý, jsem.
Nirvana, kam ale na kraju, Nirvana, musíš na kraj jo. Toho hemru a pomalinku dovnitř, on je aha. Zase nějaký tenhle buglej. Tak kluci, musíš... mám 3 kremstat minus, tady pálím TNP, bum, další. Mám 5 kremstat. Další. Vole, co to bylo? Nevím, něco tím se pálil rychle teď. Já tady rozstřelil. Jo, to bylo Razer, vole. Ty to se seká jak prase, ty vole. Kapitáne? To mělo přestat, vole. Kapitáne? Je ještě s tou 890 tady někde okolo. Zase jsem propad. My jsme 3 miliony od vás. Nirvana, já jsem propad taky asi 4x, 5x, vole. A pak pomalinku hlavu měj skoro u co nejvějš u vrchního okraje toho rantlu. Je. Buď správně natočený a buď lehce zakloněný dozadu. Aha. No, ty vole, to mě to úplně odhodilo. Jsi na mě bountinku, když ale já jsem taky říkal propad. Já jsem u vás teď. Já jsem u vás, ale nebudete se teď hejbat, jo, teda? Ne. Ne, tak já vylezu. Ale dobrý, já jdu teda na chvilku. Já vás musím přibližit rychle, ne, ty vole. Ne, vy ty si vinim. Brba. Ne. Tady je ta nemožný. No, Eclipse. Eclipsy? No. Ty jsi v jiném katru, v jiném hamru. Já vím, já jsem se tady seknul, já nemůžu se hýbat. Tak já akorát se ptám, jestli tady, kapitán, jestli tady. Ne. A je tady někde s 890? No my se teďka blížíme, říkám, my jsme kilometr od tam tuď. Aha, teda, kilometr. Tak já se spavnu tam. 2000 kilometrů. Ty kráva, tu je tady volná. Ale kapitáne, teda letíš tam? Lava predná. Kapitán odpovídá. Ty vole, teď já vlastně si nevzal ten. No prdele. Já jsem lava predná, podná, zadná je volná. Už jsem obsadil. Nevím, kterou, ale. Jak je ta zkratková klávesa na opuštění místa řidiče? Na tom to nemůžu upadit. Já jsem ho hrstu. Jsem vevnitř, hej. Nebo Alt-U, teda Shift-U jsem dal, ne? Vždycky. Nebo Shift-U, ano. Shift-U. Nirvana. No. Je na pravou chod, tam máš turita. Jo, já čekám, jestli mám zavřít, nebo jestli ještě někdo. Ještě, srnda. Srnda jde. Na pravo jsi říkal. Na pravou chod, mě na levo jsi šel. Tak už letíme k vám. Já jsem myslel jako napravo na hemru, víš. Já jsem myslel, že keď pojdeš donutra, tak pojdeš doprava. Se na těba pozerám. Aha, mám chybu. Někdo... Crash jako? Crashlo mi to no, ale podle mě to byl internet asi. Se mi tu červeně rozsvítil router. Chci zkusím nalogovat na poslední tuhle. Hoši, odsuniem trošku a rozdrbte toho hemra pred nami. Mhm. Mhm. To není problém. To není, čo? Já jsem v tom, já jsem u Verusu. Tak jde hrát tepu mi. A pěkně, ještě na dvě fázy. Nejprve jeden bůh, druhý. Ty, vám je to ani nabídne poslední instanci. No, loď máš ještě tuto, ještě tě to vidíme. No, vůbec mi to nenabídne. To ani mě nedalo, já jsem se ale nalogoval prostě, jo, bylo. No, máte nějaké info, kde bychom mali jíst? Zjistím, jako, jak vidím nikoho poblíž, tak... Ale jestli dávali spavno na tom, na Tressleru, tak by se měli objevit všichni tam. No, neměli tam, oni je přistáli. Oni nemuseli ani, stačilo zahlásit. Ne, on nedával ani. Aha, tak jsou idioti. Takže budou tady na tom, jak jsem teď já asi. Letí znova, no. Na Everusu. Tak já zjistím, jestli tady jsou.
340 km od vás. To já jsem kousek od vás, já vás vidím v tom karaku, ale nemůžu vůbec vystoupit z vody. Kurva, co se děje, ty vole? Jsem tu nějaký seklej, vole. Ten druhý nevidím. Flimpach se taky nevidím. Brilliant. To se nebudu na tomhle servu, jsem já, ale... Cože? Šikami taky nevidím. Hele, ty vole, nevím, jestli se neodpojili. Co to, když se ti vyměnějí? A ne, Flimbo tu je? Počkej, podíváme. Flimba tu je. Aha. Podívám. Ale to je asi všechno. Zkuste rozstřídat to Relienta. Flimbax tu je, Elvis tady je, Crest tady je. Já Flimbax se vidím, no. Jo, ještě rozstřídejte mě, když tak. Už jsem roz... Jo, už je dole? Aha. Jo, už dobrý. Máš je katles nějaký? Mě nešlo ani se zabít, víš. Počkej, to je katles, do čeho střílíte? To nevadí. Aha. Já jsem myslel, že to je... To byl můj, já jsem s ním přiletěl. Čí bylo to blůčko? No, říkám, já jsem s ním přiletěl. Byl můj. Proč jste ho zničili? Protože jsem šel k vám do Hemru? Jo tak. Mě napadlo ještě to. Já vím, zablokovat. Mě napadlo ještě mantisku do hangáru dozadu, vešla by se do Hammerheadu nějakým způsobem. Ty vole. Mantiska je velká. No ale do 890, jo? Možná i karak by stačil, keby se tam upchalo mantika. Už je, ale já jen vidím kilometrů, takže to je asi... To je na okno. Ale Roflika tady nevidím, no, takže... Že to je jenom... Flimbax. Šikami... Elvis, Flimba. Kres. Hej, čo robíš? Brzdi s tým. Ale toho Roflika nevidím. Cíle, já chci cíle. Kde tu máš? Tu máš jeden velký pred nami. Hej. Kde? Kapitán, 890. Kapitán, ale to asi nejdeš. Jo, kapitán. Aha, můžu střílet teda, jo? Ale ty to opravil, jo. Aha. Hele, vypni štíty aspoň, ať je to trochu fér, jo. Kapitán, já tu... Daj jich na 10%. Jak je najdem? Já je nevidím. Bohužel, už asi nějak. Na co vám podívám v lodi, jestli je uvidím. No, právě, já nevidím ani v lodi. Jaky ne. Nevidím je ani na serveru. Jo, Flimba tu je. Jo, Kres, Flimbax, Elvis. Kres, Elvis, je tady, Shikami. A vzdálenost nevidím. Vzdálenost už nevidím, no. Ale Roflik se odpojil, vole. Roflik to úplně, vole, z toho, no. Nějaký fizzly zase... Se rozbrečel. Fizzly. Ten se rozbrečel a končí. Roflik byl zklamaný, že jsem nechte mě ty policajty, já chci taky crime. Andrew tady je... Pěkný. Tak nic, no. Jak zruším target? Nula. Nula, jakoby nahoře na té klávesnici nad B. To asi úplně nefunguje teď. Nefunguje. Je Alt-T. Alt-T, no. Jo. Jo, super, dík. Jo, máš pravdu. Vidíš, to jsem třeba zas nevěděl. Já jsem nikdy ty targety totiž rušit nemusel. To je zrušíš do hele, tam zas bouchlo. Nevím, tam jsem tam pár krát stalo. No to byly ty dva ty, atlasy. Co to je ten posuvník, jak se v té turetě takový nějaký ten... Harbinger. To jsem já. Ježiš, já jsem věděl, co to je, ale teď si to...
Jaký posuvník? Posuvník v té střelecké věži, víš, takový doprava doleva. To je kolečko. No. Zvyšuješ, snižuješ citlivost a když si zmáčkneš shift, tak se ti omezí limiter. Jo, shift, ano, ano. Aha. To je výborná věc při gyro modu třeba. A to dělá teda co? No tak jo, si to už stáhni, to vidím. Tak si to stáhni. Jo, ty vole, tak to je pecka. Ty jo, to je dobrý. Tak to je dobrý, ty vole, no tak ty už se mi konečně líbí kurety, ty vole. Jo, to je fakt úplně strašně vychytali teď. Včkem přepínáš staggered, Gčkem gyromod, ESPčku Ečkem a relativka funguje. A co je to ESP? Co to je? Kde to je? Co to je tady, na brzdy. Kvéčko, Ečko, ještě. Relativ mod, co to je? Relativ je relativ vůči pozici tvý myši. Jo. Aha. Tyhle, to je dobrý. Fakt pecka, no. Tak taky u nich nevidím metry, jak jsou daleko. Asi jak cíplej, tak to jedině, já bych šel do menu a naspátek. Ne, já jsem neviděl ani na tom serveru, jak jsme byli s tím Andrewem, tak jsem ho taky neviděl metry. Já vidím metry jenom vlastně od přátel, který jsou v grupě, no, teď. Ano, ale já jsem právě viděl Flimboudu, než chci play občas, ještě. No, jo, viděl to. No, jasně. Shikamiho jsem viděl taky. Teď už je nevidím, takže... Že vidím, že jsou tady na serveru, jako někde mezi nás, ale nevidím kilometry. I na turety už fungují, i na joystick, jo. Kdo? Turety. Aha. Jo, to jsem taky hned zkusil a pohodl. No, asi čekám na ty X50 česky. Zatím na to kašlu, teďka tam ani nebyly na prodej. Hele, to Shikami to streamuje. Shikami není u nich, si dělá svoje. Aha. Trošku. Ne, teď už asi jo, hele. Ten krš je u nich. Andrew, ne, jsou tady. Max, Rufflík, Shikami. Jsou tady. Jsou tady, já vám to. Tohle je nový model. Hej, ale teďka mi nikdo nemůže dát hlavu, kdyby ho mě někdo střílel. A tohle se mi celkem líbí tady ten hajzle. Teďka si nemůžem dát fotku vlastně. Bacha. Jo, jsou tam, protože je tam i Flimba. Je tam vidět. A někde nakupou hadry. Ale teď nevím, kde jsou. Tady na tom budou. No, nebudou. Vlastně. Nebudou tady. Prosím? Postřelit je škoda. No jako jo, ale já jsem, v ním se mi nějak... Jdem nahoru, jsem zatím. Zobrazili na tý druhý tý. Turetě. Já bych ještě vydržel chvilku, Alexi. Tak zkus tu vepředu tu turetu, tu velkou. Tohle z to brnění mají, ale jenom na tom, ne? Na... No. Normálně s tím fungováním těch štítů na těch 890. To jsou trojky. Prosím, Morgane, prosím. Že jsem to zakřik z to fungování těch štítů na tý 890. Ačkoliv se zkusím zase výstřední. Čekaj chvilku. Jako teď, já jsem předtím měl štít jenom na 40%. Bez hlavy. Jak jste to přemýšleli, teďka jenom na 100%, teďka je nesundáváte prostě nijak. Jaký Shikami na tom streamu? Zkuste, že si do něj budete dávat na štítu. Shikamo. S-H-I, měkké, K-A-M-O. Když tak hřevej, kapitáne. Jeden štít zadní šel na 99. 93, pravý 90%. Takže zde stojí... 90%, 89. Jo, dobrý. To mě stačí, to bychom sundali, vole, bez problému. Jo, kdybyste stříleli furt, tak jo. Ale už mám 100%, okamžitě jak přestane ten střílet, tak neví. Se to okamžitě prostě vrátí. Víte, kde by mohli být? Navička. Na Everusu nebo na Olisaru. Dobré. To ani Olisar, to je Everus. Tak nic. Tohle není Olisar, no. ale je tady Navička. Já nevím, jenom odhadu. Hovorím, že Navička se tu. Hoši. Co? Hammerhead, Navi. Já. Nad náma. Tak jdeme po ním, krytene. Já nemůžu nic zaměřit. Chodě, potom... Za raketovou. Toho Vardena nejdřív.
Ne, Harbinger je náš. Nebo... Počkej, nejde. Havičko. Já můžu zaměřit, ty vole, stalkera. Což je rekordování. Já ho taky nemůžu zaměřit, toho Hammerheada. Jo, já taky ne. Nemůžu. Mám ho, ale nemůžu po něm vystřelit. Tak počkej, já musím jít dále od stanice. Dobrý, já ho mám v targetu. Garden další. Jsme v zále sezóně. Crash do prdele. Když jsi se otočil, tak jsme vlezli do armoste zóny, nebo já to. Ah, hele. Já ho zkusím rozpálit.